Dostal jsem dobré reference od své kolegyně ze zdravotnické záchranné služby. Nejvíc mě zaujaly a obohatily předměty od paní doktorky Jakubcové, zejména v oblasti integrovaného záchranného systému, ochrany obyvatelstva a krizových zákonů. Lektořice mi na ně působily velmi profesionálně, velmi mě zaujala jejich ochota pomoci, a to už buď u písemných testů, prací, anebo u samotné diplomové práce, kdy jsem vlastně mohl konzultovat danou problematiku. Přínos ve studiu spatřuji zejména v tom, že jsem si mohl rozšířit obzor, co se týče komunikaci s lidmi a personální management. Ano, studium nad sebe bych určitě doporučil svým známým a kolegům z práce.